Dobrý den, jmenuji se Gabriela Magnusková. Chtěla bych vám tímto i poděkovat za pozvání na videopohovor a krátké představení, protože máme teda jenom 120 vteřin a je mi 44 let, za chvíli tedy 45 na začátku října. Bydlím v Paskově, což je nedaleké město od Ostravy. V Paskově bydlím skoro celý život, až na výjimku 6 let, kdy jsem hned po maturitě odcestovala do Prahy. Maturitu mám tedy z oboru podnikatel a manažer na střední odborné podnikatelské škole ve Frýdku-Místku. V Praze jsem vykonávala pozici vedoucího směny v pekárně od kolek a můj návrat na Moravu byl z důvodu narození syna a toto je jeden vlastně z mých úspěchů. Druhý z mých úspěchů je má dcera, která má 11 let a na Moravu jsem se tedy hlavně vracela se synem kvůli svému dědečkovi, kterého jsem potřebovala v tu danou chvíli dochovat, aby nemusela ho rodina někam odstrčit do ústavu. Po mateřské jsem se uchytila na pozici vymáhání pohledávek v GE Money Bank, tady v Hrabové, kde jsem působila taky několik let. Pak jsem se ale rozhodla z důvodu nutnosti flexibility časové, jelikož jsem zůstala s dětmi sama, pozici změnit úplně mimo svůj obor a od té doby až vlastně dosud dělám v Albertu v Místku na pokladně, byť mě tato práce vůbec nenaplňuje psychicky, vzhledem k mému vzdělání, ale bohužel k časové flexibilitě tam zatím zůstávám, proto bych ráda změnila pozici a stala se součástí České spořitelny. Přeji hezký den.